chtěli nějaký ty dílny na tu elektroniku, na tu elektrikařinu. Potom na druhé straně, tam jsme se teď domluvili s paní učitelkou, že děvčata půjdou si na tu praktickou. Takže teďka tam napravíme zemlenské úplně nejmenší, čemu se říká zestady. Jak to bylo na tom videu, si odměňujete ty nožičky tak, aby vám tam sedlo co nejlíp. No, tak se vydejte. Tak já jenom zkusím, prosím vás, aby jsme to trošku nepomotali. Vydejte si ty rezistůrky. Vydejte si ty rezistůrky, kde máte ten prostřední proužek oranžové. Jo, snad se na ty součástky podívejte a prostřední proužek bude oranžové. Tak a už chtěl to.